Tam jde ten strejda po schodech. Jo. Jo. Dobře. My jsme tam, tak to musí Danka zavřít Koudyho nebo přivázat, protože Koudy tam byl. Tak to už tady... Na pohodě. Dano, už prosím tě, máme si do pokoje nechat otevřený dveře kvůli teplu, jestli nebude to pitopením, ale tím krbem. No, no teď jo, ale... Prej to vystydne. Jak chcete, ale to je tam na to. Zavřete, nebude tam tak. Souveň, na tohle tu ruku vám bude rozhodně mnohem líp. Cože? To jsme zjistili u Danky. Taky máš jednu lepší, já mám pravou, levá je hrůza. Prase pozor. Prase pozor. A vrátka
Co kontrola na otce je už povedená? To víš, jo? Jo. V rámci možností. Hele, co je to, Dance mixový, že prej leží na to? Už je doma. Jo, a co měla, záda nebo něco? Prostě nějakou nemoc, nevím. Že on prostě jakoby otočila si hlavu, kdyby byla, když stála, seděla, jo. Dělala cokoliv, než ležela. A prý je to nějaká nemoc, která nesedí. To je nějaká nemoc, která se jako nevrací. Jo. A že to se jen čas, jakože prostě leží a už je to jako lepší. Jo. Psali se zvětší na trénink. Do kleče. Tak já bych chtěla, že tohle se rozliší na trénink, že potom leží a že už je to lepší, no, tak. OK. Připrav se, pozor. Připrav se, go. O, super, drží. To je